V dnešním videu bych měl kreslit celý týden jeden obrázek. Na jaký způsob, proč celý týden, uvidíte v dnešním videu. Jak jsem říkal, v dnešním videu bych měl kreslit jeden týden neboli 7 dní. Na každý den si zatočím ruletou, kde bude jasně dáno, jak nebo čím budu kreslit. Teď vám vysvětlím každou věc, kterou si můžu vytočit. Kreslení na tabletu 16,6%. Tak co k tomu říct? Prostě si vezmu grafický tablet a začnu kreslit. Kreslení tuškou 16,6%. No to je asi všem jasný, ne? Kreslení fixou 16,6%. Vezmu fixu a začnu kreslit. Prostě úplně jednoduchý. Kreslení levou rukou 8,3%. No jednoduše, budu kreslit levačkou. Kreslení obráceně 8,3%. Vezmu své dílo a otočím ho vzhůru nohama a na jeden den budu takhle kreslit. Kreslení jedním tahem na jeden den 8,3%. Na jeden den nesmím zvednout ruku z papíru. Pokud ano, tak musím pro dnešek skončit. Kreslení vodovkami 2,7%. Vezmu vodovky a začnu kreslit. Ukončí kreslení 2,7%. Musím skončit kreslení bez ohledu na obrázek. Samozřejmě ty věci, které jsou těžší, tak mají menší šanci, že si je vytočím. Myslím si, že se do toho můžeme pustit. První den a Loplosek začíná vytáčet svůj první úkol. Jo. A mám asi štěstí. Je to kresba tuškou. No, takže vybral jsem si postavu a začal kreslit. I'm a reckless mistake. I'm a cold night's intake. I'm a one night too long. I'm a come on too strong. All my life I've been living in the fast lane. Can't slow down. I'm a rolling freight train. One more time, gotta start all over. Can't slow down. I'm a lone red rover. Upřímně, měl jsem to během hodinky hotový. Rozhodl jsem se, že tam udělám ještě malé detaily. Přece nikdo neví, že si zrovna nevylosuji ukončit kreslení. Detaily mám hotové a pro dnešek končím a budu pokračovat zítra. Den druhý. Zapínám počítač a klikám na tlačítko vylosovat. Napínavá chvilka. Aha, kreslení jedním tahem. Ale ne. No tak to bude sranda. Rozhodl jsem se, že obtáhnu kresbu. No a potom jsem se kejchnul a nazvednul tím ruku. No, tak den druhý byl ukončen. Upřímně jsem doufal, abych teď nevylosoval, musím ukončit kreslení. Den třetí. Den třetí bych řekl, že patřil k nejlepším. Vylosoval jsem si fixu a obrázek jsem vlastně uvedl do finální formy. I'm a midnight talker, I'm an alley walker, I'm a day late to face, I'm a burnout quick pace, I am a head case, I am the color of boom, there's never arriving at you. Den čtvrtý. Jakoby no, dobrý. Vylosal jsem si kresbu na grafickém tabletu. Naskenoval jsem svůj obrázek a začal graficky upravovat. Říkal jsem si, že mám už velké štěstí v losování a proto jsem řekl, že svůj obrázek dodělám.
V tomhle dnu jsem kreslil nejvíce a vyplatilo se to. Den 5. byl hezký den a já ráno začínám losovat. Ukonči kreslení. No, upřímně ještě, že jsem to včera dodělal do té finální podoby. No, za mě se to povedlo, kreslil jsem to 4 dny, nepočítám 5. den, to už jsem prostě jenom vylosoval a s obrázkem jsem spokojený. Váš názor mi můžete napsat do komentářů a já, jako vždy, se budu těšit dalšího videa. Zdar!